bok. Ano, teď to děláš dobře, paráda, to je ono, hele, to je ono, super, zastavit stát. Sedni. Pásky, nedovolí žádný chyby. Sedni. To je ono, položit. Lehni. Nebuď nervózní. Bere. Hoď to na zem, polož to na zem. Posadit. Sedni. Sedni. Položit. Lehni. Šikovnější jsou tyhle ty bulici, pojď se máš paráda. Posadit, chlapi. Sedni. Supky nahoru, supky. Teď vysedni toho pejska, neboj se. To je ono. Dejte pomlčky, hele, paráda, jak se na ní, vidíš, to je ono. Jak se na tebe kouká. To sedině prostě, jo. Pokrej kot. Čelem zad. Vykrál. Bene. Padej, to už je kofr. Tak, tady si. Hej, netráp se s tím. Vlevo, bok. Vlevo zatočit, říkám, ne vlevo, bok, zatočit. Cukni, nedovol. A pokusem kus takovou mírnou chůzi, jako mírným kusem. Běž tím boxerkem. To je ono, pomalu, tak. A zpomalit krok. Pomalu. Ještě pomalej, vytáhněte pamlčky, pomalej. A teď si na vás soustředěj. To je ono. Výborně, to je ono, děláš to dobře, ty boxer. Paráda. No. Abych zakladil. Jeden tak zadnu, aby se nezastavuj. Vydehneme to. Musíme to. Předkon. Super. Když nepůjde. To nepůjde. Výborně, chlapi. Paráda. Tak, paráda. Niky. Takže tady se zastaví. Sedni. Dobře. Teď to dojde do řady, s tím vodítkem bojuje. To vodítko už bude zvyšen, zastaví se. Tak. A Romane, první půjdeš ty, uděláš ty volání. Teď to vyvolno. Volno.